Jedna koruna československá. Její autorka Marie Uchytilová-Kučová byla česká sochařka a medailérka, narozena v Kralovicích 17. ledna 1924. V roce 1956 se zúčastnila soutěže na podobu jednokorunové mince, kterou nevyhrála, naštěstí ministr financí i přesto její návrh prosadil. Na minci přitom Uchytilová tajně spodobnila politickou vězenkyni Bedřišku Simkovou. Lípa je náš národní symbol. Naším symbolem je již od června 1848. V roce 1957 byla řada oběhových mincí doplněna o jednu korunu. Tato mince postupně nahradila státovku téže hodnoty a stala se tak mincí s nejvyšší nominální hodnotou na území Československa. Mladá žena s rýčem, sázející v poklepku lípu, je symbolicky zobrazena čelem k západu. V průběhu let se měnila zadní strana mince. Roky 1957 až 1960 nesou na zadní straně lva s vlnící se hřívou, pořádnými drápy a korunou. Založení Tuzexu proběhlo také v roce 1957. Připravil jsem si takovou malou tabulku. Od roku 1961 došlo na zadní straně mince k úpravě znaku. Šlo především o učesání lva a přistřižení drápů, zavření do klece a odejmutí koruny, která byla nahrazena hvězdou. Mince v hodnotě jedné koruny s jejím portrétem zůstala v oběhu 36 let až do rozdělení Československa v roce 1993. Sochařka se naopak svobody nikdy nedočkala, protože zemřela v předvečer revoluce v roce 1989. Koncem 60. let začala sochařka ze své iniciativy a bez objednávky pracovat na pomníku lidických dětí. Úmyslně nevytvářela věrné podobizny, sochařka zachovávala jen výšku, proporce a pohlaví, aby přeživší matky nezraňovala a její dílo bylo chápáno jako pomník všem dětským obětem válečných hrůz. Prvních 30 soch bylo v Lidicích nainstalováno v roce 1995, poslední byly odhaleny 10. června roku 2000, 30 let po zahájení práce a 11 let po smrti autorky. Děkujeme za sdílení.